To, že se na Novém Zélandu natáčel slavný Pán prstenů, ví dnes skoro každý. Ale víte také, jak se jmenoval ten, kdo pro Hobitín vyráběl keramické nádobí? Nebyl to ani Bilbo, ani Frodo, ale Smíšek. Že ho neznáte? No vidíte. A přitom byste ho mohli při troše štěstí potkat i dnes. Mirek přijel na Nový Zéland po válce z malé vesnice u Kladna. Naši cestovatelé, kteří jsou už 42 týdnů na cestě kolem světa, ho našli nedaleko hlavního města Wellingtonu. Nový Zéland proslavila v poslední době také trilogie Pána prstenů, která se zde natáčela. Tento týden bychom se proto chtěli podívat do míst, kde snímek vznikal, konkrétně do Hobitína. Tato farma, asi 150 kilometrů od města Auckland, je zcela jistě tou nejznámější na Novém Zélandě. Právě tady filmoví tvůrci postavili vesnici hobitů a natočena tady byla i řada dalších scén. Jen za poslední 4 roky se na místo, kde Frodo a Bilbo prožívali své osudy, přijelo podívat přes 120 tisíc lidí. Farmář, na jehož pozemku Hobitín vznikl, se s filmaři dohodl na tom, aby ho částečně zachovali. Po skončení natáčení si otevřel cestovní agenturu a začal sem vozit turisty. Dvouhodinová exkurze stojí v přepočtu 700 korun. Je to skvělý, jsem velký fanda Pána prstenů, jsem tady už po druhé. Film mě nadchnul a chtěla jsem vidět, kde se všechno odehrávalo. Turisté se během výletu mohou podívat nejen do hobitích domů, ale dozvědí se i mnoho detailů z natáčení. Například to, že most, který u hobití nastál, byl z tohoto polystyrénu. Natáčeli se tady jen exteriéry. Tady byla vždycky kamera a dívala se tímhle průhledem ven. Všechny interiéry vznikly ve studiu. Filmaři si lokalitu vybrali kvůli tomuhle stromu. Líbil se jim, ale chtěli tu původně natočit jen jednu scénu. Nakonec se rozhodli postavit tu celý Hobitín. Farmář, jehož pozemek se stal téměř přes noc kultovním místem, přiznává, že před 8 lety, když ho filmaři poprvé oslovili, vůbec netušil, kdo nebo co to Pán prstenů je. Najednou zaklepali na dveře a říkali, že by chtěli pronajmout jeho farmu k natáčení. On byl ale dost zaneprázdněný. Zrovna koukal s bratry na rugby a tak jim řekl, mohli byste přijít později? Na této filmové trilogii se dost výrazně podílel i Čech Mirek Smíšek. Je to hrnčíř a veškerá keramika, která je ve filmu vidět, je jeho práce. Čajník a hrn. Mirek Smíšek ale nádobí pouze nevyráběl. Většinu ho i sám navrhoval. Celý ten čas byl 7 měsíců. Udělal jsem 700 keramických hrnců. Největší práci prý dalo vyrobit od stejného druhu nádobí víc kusů v různých velikostech. Musíme se udělat 2 různé velikosti. Velká keramika byla pro malý, aby vypadali malý. A ta malá keramika dělala lidi velký. A jak vlastně filmaři Mirka Smíška našli? Jeho známý tvrdí, že protože patří na Zélandě mezi nejlepší, on sám nám ale tohle vysvětlení nepotvrdil. Nový Zéland se může pochlubit ještě jednou zajímavostí, a to místem, přesněji řečeno kopcem, který má nejdelší název na světě. Je to Taumatavakatanginhangokauauotamateuturipukakapikimaunghahoronukupokaivenaukitanatahu. Příští týden máme v plánu přesun do Jižní Ameriky, konkrétně do Argentiny.